Já jsem svou prezentaci dnes ráno a, nazvala jak udržet životní prostředí, aby bylo prostředím pro život. Což je taková parafráze i a, vzhledem k agendě odborů, který vedu, a, což samozřejmě je nejen a, agenda segmentů politiky životního prostředí, ale vlastně celého, celé horizontální agendy udržitelného rozvoje. A já jsem velmi ráda, že během a, těchto tří dnů jste měli a, Možnost seznámit se s výstupy několika konzorcií, které jsou placeny z programu TačR A které právě nám, zastupujícím státní zprávy a potom ovlivňující decision makery, pomáhají k tomu, aby byla přijata ta opatření, která nám pomohou udržet životní prostředí takové, aby bylo prostředím, kterém se dá žít a nejlépe žít kvalitně. Obligátní slide. Myslím si, že všichni jste seznámeni samozřejmě s cíly udržitelného rozvoje. Paní Petrová na mě naváže specificky cílem 11 udržitelná města a obce. A také velmi doufám, že znáte náš národní strategický materiál Česká republika 2030, který má od roku 2018 také implementační plán. Prosím, přihlašte se, kdo ho znáte. Výborně. A kdo ho nezná? Kdo ho slyší poprvé? Tak, výborně. Tak zde a pouze krátká informace, že tento strategický rámec převádí cíle udržitelného rozvoje do prostředí České republiky a vlastně adaptuje je na ty potřeby, které má Česká republika. Má šest specifických prioritních oblastí. Ty klasické oblasti udržitelného rozvoje jsou doplněné externí dimenzí, co je ta oblast globální Česká republika, Evropa a svět a potom neméně důležité oblast dobrého vládnutí, které bez kterého se neposuneme dále. No, mimo tedy přijaté cíle, které samozřejmě se poemplzně přijímají, je důležité monitorovat, jak, jak dobře si vedeme. My jsme toto extenzivní monitorovací cvičení provedly v roce 2019-2020 a na začátku roku 2021 jsme předložili vládě dvě zprávy a to první zprávu o kvalitě života v České republice. Bohužel musím říct, že tato zpráva vlastně. Velmi dobře schrnuje, tak jak na tom Česká republika byla v roce 2019. Nicméně od té doby jsme samozřejmě prošli covidem a nyní procházíme další velmi zásadní krizí, a to kvůli válce na Ukrajině. Zároveň jsme předložili ten mezinárodní pohled a tak se týmně jsme vlastně popsali, jak naplňujeme dikci cílů, tak jak byly cílů udržitelného rozvoje, tak jak byly přijaty na mezinárodní úrovni. Takže tyto dvě zprávy jsme předložili a následně jsme přestoupili v létě minulého roku před OSN. A zpracovali jsme už druhý přeskum dobrovolný za Českou republiku, kdy jsme právě reportovali OSN, jak si vedeme a jaká opatření přijímáme i ve vztahu vlastně a, ke covidu, kdy jsme aktualizovali data kde to bylo možné a popsali opatření, která byla přijata například v sociální oblasti, tak aby se utlumily dopady a aby nikdo nezůstal pozadu, což bylo vlastně také, také moto jednoho z prioritních zkoumaných, zkoumaných témat. A ten report a vidíte, vidíte na slajdu a je samozřejmě ke stažení na webových stránkách Česká republika 2030, 2030.cz. Lomítko strategie, jsou zde uh, ke stažení všechny reporty, dokumenty, takže pak, když byste pro další práci potřebovali nebo měli zájem se na ty reporty kouknout, podívejte se. My jsme tehdy došli k tomu, že si nevedeme špatně. Na druhou stranu je zde důležitý reminder, že tam byly data 2019-2020. Nicméně v polovině cílů jsme udělali pokrok. Na základě dat jsme to mohli odreportovat. A v polovině cílů jsme víceméně stagnovali. A kde jsme nemohli vykázat žádný pokrok, tak to bylo jediné SDGs, a to je rovnost mužů a žen, kdy Českou republiku velmi trápí pay gap a zatím se nevydáváme tím správným směrem. Co se týká posledního hodnocení na mezinárodní úrovni, tak každoročně zpracovávaný takzvaný ranking. Tyto rankingy jsou dobré, protože dokážou vám podat jednoduché srovnání. Na druhou stranu nemají vše vypovídající hodnotu. Česká republika dlouhodobě je na tom velmi dobře, v první dvacítce, ve většině s členskými státy EU. A Ale je nutné říci, že jsme si pohoršili a že vlastně v několika cílech, které jsme vykazovali i třeba jako uh, dobré vplynění v tom předchozím přeskumu, tak co se týká SDG 2, konec hladu, tak zde vlastně to máme hodnoceno negativně a ten trend se zpomalil. Stejně tak dlouhodobě samozřejmě špatné vykazování a data je v oblasti změny klimatu, kde nás trápí emisně náročná ekonomika a decizní kroky, které bychom na úrovni vlády přijali. Tak, vzhledem k tomu, že předsedáme Evropské unii, tak mi chvilku dovolte pohovořit o tom, jak naplňuje cíle udržitelného rozvoje Evropská unie. Protože když my jako členské státy EU um, vlastně zasedáme v OSN, tak nás zastupuje externí servis Evropské komise a vystupuje Evropská komise. A ta se rozhodla i po dohodě a možná i nátlaku jednotlivých členských států, že bude příští rok poprvé prezentovat dobrovolný přeskum. Dobrovolný přeskum, kdy uskupení jako Evropská unie naplňuje cíle udržitelného rozvoje. Každoročně vlastně Eurostat monitoruje jednotlivé indikátory. Tady máte jakýsi snapshot uh, z letošního roku, kam vlastně uh, se agregovaně jako státy uh, Evropské unie uh, vlastně nám daří posouvat v jednotlivých cílech a uh, vidíme například, že uh, život na zemi, uh, že se vzdalujeme od cíle a stejně tak, co se týká uh, kvality, kvality uh, vody, pitné vody. Tak, Evropská unie řekla, že nebude přijímat specifickou strategii, kterou by naplňovala cíle udržitelného rozvoje a poté, co zahájila činnost komisy, komise pod vedením Ursula von der Leyen, tak bylo řečeno, že cíle udržitelného rozvoje naplňuje Green Deal. A, tudíž vlastně i ten přeskum bude po vlastně stěžejných iniciativách, které a, tento balíček Zelená dohoda pro Evropu obsahuje a samozřejmě Alfa omega všeho je balíček Fit for 55, který v tuto chvíli hraje prioritu. A i co se týká mezinárodního vyjednávání, tak je důležité, že Evropa nadále bude hrát tu roli, jak to říct? Vůdce v rámci klimatické politiky, tak, aby se snažila přesvědčit zbytek, zbytek světa, zbytek států, aby v rámci klimatické akce jednali. Samozřejmě nejenom balíček Fit for 65, ale také biodiverzitní otázky jsou velmi důležité pro to, jaké prostředí zde budeme mít. Co se týká českého předsednictví, tak samozřejmě balíček Fit for 55 je uh, jednou z hlavních priorit našeho českého předsednictví. Uh, jednotlivé uh, faily, jednotlivé um, návrhy směrnic uh, v tuto chvíli jsme převzali po francouzském předsednictví, které na Černové radě, když došlo o předání, nám většinu těch balíčků předalo ve fázi trialogu. Víte, co to je? jsou trialogy? Víte. Ale nemoc vás pokývalo hlavou. To znamená, že Českému předsednictví připadla ta velmi důležitá a zároveň možná nevděčná role, protože je to velmi, velmi pracné vyjednávat za radu společně s Evropským parlamentem a s Evropskou komisí, jak bude vypadat výsledná podoba jednotlivých vlastně přijatých legislativních materiálů. To znamená, Máme zde návrh Evropské komise, máme zde pozici rady, kterou my zastupujeme, máme vždycky mandát od ostatních členských států, kam můžeme v rámci vyjednávání jít. A, a většinou pozice rady je méně ambiciozní. A pak zde máme pozici Evropského parlamentu, která je více ambiciozní než návrh Evropské komise. To znamená, že výsledek, doufejme, na konci našeho předsednictví bude již finální text, že bude možné, vlastně dosáhnout koncenzu a uh, ty legislativní balíčky uh, posunout dál. Tak, ochrana klimatu a mitigace je jedna věc, nedivnou součástí je také adaptace a adaptační opatření. Uh, včera probíhala v rámci Českého předsednictví konference právě věnovaná adaptacím, která uh, byla ukončena takzvanou pražskou výzvou, tak aby uh, členské státy investovali více do uh, změn přírodě blízkých opatření, tak, abychom uh, měli odolnou, odolnou krajinu. Velmi důležité za českého předsednictví bude také uh, kopka nejenom ke klimatu, ale i k biodiverzitě v Montrealu, kde uh, mnoho států a samozřejmě i mnoho občanů doufá, že se podaří poprvé přijmout uh, mezinárodní rámec, kde budou vlastně závazné uh, cíle pro ochranu biodiverzity Pro ochranu přírody, které v tuto chvíli neexistují. Na druhou stranu, jestli sledujete i uh, vývoj v oblasti ochrany oceánu, ochrany moří, tak víte, že v červenci proběhla také velké, velká konference. Uh, mnoho států doufalo, že se podaří uh, přijmout uh, cíle pro ochranu moří takzvaně uh, za jurisdikcí národních států a podaří se vlastně prolomit. Uh, ty oblasti, ta moře, které takzvaně nikomu nepatří, ale bohužel delegáti nedosáhli konsenzus, což je velká škoda. A velmi doufám, že to neustavuje precedens právě pro tu biodiverzitní kompku v Montrealu. A. Takže nicméně teprve bude, můžeme doufat. A samozřejmě České předsednictví proto bude dělat maximum v rámci koordinace a ambicí členských států Evropské unie, kde na rozdíl od zasedání OSN Česká republika vystupuje jako předsednictví a mluví za ostatní státy. Na národní uh, úrovni mě prosím uh, dovolte připomenout, co se týká adaptací, protože v tuto chvíli uh, nemá smysl hovořit o politice ochrany klimatu, která bude aktualizovaná a je nutné ji aktualizovat společně se státní energetickou koncepcí. Tak uh, mě dovolte pohovořit o adaptační strategii a národním akčním plánu adaptace, který je relativně nově aktualizovaný, přijatý minulý rok. Uh, Již jsme udělali první screening ohledně plnění. Máme zde uh, mnoho opatření. Uh, koukám na kolegyně, která toto, tento screening zpracovávala. A, takže jsme na správně cestě, abychom jednotlivá opatření, které tam jsou, splnili. A samozřejmě a ten akční plán je platný pět let, takže jsme na začátku plnění. Na, na, na lokální úrovni a dále určitě o tom bude. A, Řeč je důležité, aby i města přijímala opatření a my dlouhodobě podporujeme města, aby měly kapacitu a prostředky na to splacovat si jak plány mitigace, tak plány adaptace. Je na to speciální výzva z Národního programu životní prostředí a připravujeme ji i pro letošní a příští, příští rok. Tak, já myslím, že jsem už možná přetáhla čas. A ráda bych zde vypíchla, protože udržitelný rozvoj je dynamický, komplexní systém. Nemůžeme ustrnout v momentě. Pořád se vyvíjíme. Vypíchla jsem zde principy, které pro Českou republiku 2030 pro strategický ráme zpracoval pan profesor Moldan a další odborníci, protože zejména v dnešní době si myslím, že je velmi důležité si opakovat ty principy, které by nás měly spojovat. První že udržitelný rozvoj je komplexní a dynamický systém, že je nutné zachovávat a podporovat rozmanitost, a to nejenom v oblasti životního prostředí, ale i v, ve společenských otázkách, že je nutné respektovat základní lidská práva, je nutné participovat, diskutovat a být transparentní, komunikovat, hledat nenásilné řešení konfliktů, samozřejmě učit se a myslet globálně a dlouhodobě a také jednat lokálně. A, je to okřídlená fráze, nicméně pořád platná. Co se týká systémových nástrojů, tak z našeho pohledu jako garantů udržitelného rozvoje zde máme tři, které spatřujeme jako velmi perspektivní a kde máme ambici se posunout dále. První je SDG tagging nebo SDG budgeting, takzvané rozpočtování uh, pro udržitelný rozvoj. Zde vedeme dlouhodobě debatu s ministerstvem financí ohledně uh, zpracování a propojení státních rozpočtů s podcíly udržitelného rozvoje, anebo alespoň s tematickými prioritami, ať už se to týká klimatu, biodiverzity a tak dále. A aby bylo vlastně opravdu sledováno skutečné, uh, aby byly sledovány skutečné výdaje v dané podložce. To znamená, aby každý rok bylo zpracováváno spending review státního rozpočtu, uh, na co byly prostředky použity, jaký byl efekt Koherence uh, politik. Máme ambici zahrnout perspektivu udržitelného rozvoje do procesu tvorby politik. To se nám střídavě daří, nedaří. Uh, dlouhodobě uh, v rámci projektu um, výzkumného se koukáme na proces RIA a jeho rozšíření na Sustainability Impact Assessment. Zde uh, výstupy projektu budou v příštím roce. A zda, dále zde máme výzkum, uh, který se kouká na vlastně. Koherenci politik ex post, a to z hlediska příjemců jednotlivých politik, ať už to jsou města a obce, anebo například matky samoživitelky. A to je, koukáme se na to, jaké opatření bylo na národní úrovni přijato a jak to ovlivnilo a zdali to vůbec mělo nějaký pozitivní efekt, tak jak bylo zamýšleno na uh, toho příjemce té politiky nebo toho opatření. Uh, co se týká uh, politiky udržitelných financí, bude zde na to celý panel, tak uh, jenom řeknu že je zde velmi velký a vysoký potenciál, také je to velmi politicky sensitivní téma, využít tento klasifikační systém ekonomických činností nejenom pro finanční pro, pro trhy a, a vlastně finanční produkty, ale také pro například další, další aktivity státní zprávy. Například v tuto chvíli pracujeme na vodítkách pro implementaci principu nepůsobit újmu, do no significant harm, v rámci uh, evropských prostředků, ať už to jsou operační programy nebo národní program obnovy, jak tento princip aplikovat. Takže jsou zde určité uh, vodítka, kterými se můžeme, můžeme inspirovat i v rámci evropské taxonomie. Tak, co nás čeká zítra? velmi rychle. O budoucnosti nic nevíme. A myslím si, že v lednu by nikdo nehádal, že se dostaneme tam, kam se dneska jsme se dostali. Nicméně, když se kouknu na naší agendu, my jsme aktualizovali implementační plán. zúžili jsme ho uh, na cirka 60 opatření a dneska je projednávaný na vládě. Takže doufáme, že uh, bude přijat uh, a budeme uh, mít materiál na další 2 až tři roky. Protože paralelně uh, jsme zahájili aktualizace strategického rámce Česká republika 2030, protože to prostředí, v kterém ten rámec vznikal, a vlastně ty specifické cíle, které byly formulovány, se již diametrálně změnilo. Společně uh, s českými prioritami uh, v tuto chvíli jsme uh, rozjeli for-siteovou studii a uh, budu o tom hovořit za chvíli. Samozřejmě je nutné uh, přistoupit i k revizi indikátorů, kde chceme zjednodušit veškeré rozsáhlé indikátorové sady, ať už uh, ke kvalitě života, k agendě 2030 jako takové, nebo České republice 2030, tak abychom měli jednu, uh, pokud možno jednodušší a uh, ne tak složitou sadu. Tak, co se týká té foresightové studie, berte to jako pozvánku z mé strany, um, abyste dále, dále sledovali. My jsme společně s českými prioritami se zamysleli nad tím, jaká ta budoucnost bude. Nebyli jsme úplně kreativní. Vzali jsme si vlastně socioekonomické cesty rozvoje, které používá IPCC pro vlastně predikci těch možných budoucností. Máme zde čtyři, pozit, čtyři možné uh, možné vývoje. Uh, začnu tím prvním scénářem a to je tzv. IKARUS. To je takový uh, dystopický výhled, kde v důsledku hospodářských problémů bude sílit antagonismus uh, mezi regionálními bloky, uvnitřných a bude slábnout sociální soudržnost a mnoho zemí bude bojovat o udržení životní úrovně. Pak máme... Uh, pozitivní, utopickou možná budoucnost, uh, we are the world, my jsme svět, níž uh, vlády kladou větší důraz na blahobyt, což vede k přerozdávání bohatství a k menším nerovnostem a silnější globální spolupráci. Třetí scénář uh, je si bouři. Uh, ten vyjadřuje vývoj, ve kterém evropské státy zvyšují úsilí o nalození inovativních řešení, ale dělají to za cenu a vyčerpání přírodních zdrojů a nárůstu socioekonomických nerovností. No a pak čtvrtý scénář, který je o rozvoj založený na fosilních palivech. Zde je kladen důraz na sociální a hospodářský rozvoj, nicméně není zde a však za cenu vyčerpání, vyčerpání zdrojů. V tuto chvíli nám běží kreativní soutěž. Nemyslím si, že vy byste byli příjemci této soutěže, kdy vlastně lze. K jednotlivým scénářům poslat tu vizi budoucnosti. Na druhou stranu, uh, příští týden a potom uh, 5. října nám proběhnou workshopy s odborníky. A pokud jste zatím nebyli osloveni uh, a chtěli byste se zapojit, tak prosím uh, kontaktujte mě a uh, budeme rádi, pakliže se zapojíte také. Tak. A poslední, úplně poslední informace. Příští týden současně startuje Evropský týden udržitelného rozvoje, v rámci kterého bude možnost navštívit několik, respektive mnoho akcí. Veškeré informace naleznete na týdnu udržitelnosti.cz. Je to vlastně celoevropské. Během posledních let se vlastně zapojilo více než 43 milionů občanů členských zemí. Bylo uspořádáno více jak 34 tisíc akcí, takže je to opravdu, opravdu velké budou vyhlášeny na konci vlastně toho širšího týdne udržitelného rozvoje 13. října ceny SDGs. A chtěla bych vás také uh, letos pozvat k veřejnému hlasování pro novou kategorii vzhledem k předsednictví, což je kategorie Evropské komise, uh, která startuje, respektive to hlasování startuje 20. září. A letošní podtitulek cen SDGs je Nevolme vyhnutí a bude zde uh, v Národním muzeu uh, díky asociaci CSR vystaven. Plasteosaurus, který nám připomíná, že nechceme jít uh, tímto způsobem a je i vlastně uh, inspirovaný uh, celosvětovou akcí UNDP uh, Nevolme vyhnutí. Tak, sledujte také naše sociální sítě a já už končím a budu předávat slovo zpátky organizátorům. Děkuji za pozornost a prosím, pokud byste měli uh, vůli a čas a chuť zapojit se do naší Forscháťové studie. Prosím, kontaktujte mě, budeme za to rádi. Tak jo. Děkuji.